Takže čau čau, vítejte u tohoto videa na mém kanále a tohle to bude asi další díl z mapy, která zase nevím jak se jmenuje. Prostě je to jediná mapa, která je zatím na mém kanále. A hnedka co jsem se zrodil vlastně a chtěl jsem natočit prostě úvod, no tak mě zabili no. Jak si pamatujete asi z minulého dílu vlastně, tak nám zůstalo půl srdíčka, ještě se to nějak blbě uložilo. Takže jenom to je vysvětlení proč. Proč mi chybí helma a proč mi nějaký věci taky chybí. Tak teďka koukám, že tady dole asi to musíme hlavně osvětlit teď. Takže chcípni. Tak musíme to osvětlit a tak asi neosvětlíme. Tak jako jo, dobrý, v pohodě, klidu. Furt jsme vlastně, kdo by nevěděl nebo zapomněl, furt jsme vlastně v tom dungeonu 2 a snažíme se získat další vlnu. Tak rychle seber to všechno, tak a chcípni. Chcípněte všichni všechno. Tak ale ty pavučina pitoma. Nevadí, pokračujeme prostě. Tak proč se to nemůže všechno podělat? Tak rychle se tam dostaneme. Tak pavouku chcípni, ty taky chcípni, tak ježiš, takových pavouků sakra. Pavučina, jsme v pavučině, chcípně, tak ježiš Maria, vidíte to. Tak ty taky chcípni, no. Chcípni. Tak chcípnu, dobrý, tak v pohodě. Tak jo, tak docela jsme to zvládli, to koukám teda. Tak tady to je docela, osvětlený, dobře. Tak. A teďka zkusíme sníst to maso, aby jsme se trošku dohnili. No, tak zrovna to jsem nechtěl. Co můžeme dělat? Je to hlavně aspoň nějaký maso. Tak, rychle sem běhneme. Ježišmarja, to je ještě velký. Tak s tím jsem teda fakt nepočítal. Tak, ještě že nás zabil, tak trošku nahoru. Nahoru. Nahoře vlastně, takže můžeme pozbírat si ty věci. Jestli se tam už nenarval. Ne, dobrý, v pohodě. Jo, oni se postřelili sami. Nebo jak to bylo? Chcípni, tak. Ty taky chcípni. Jedna, druhá rána, jedna, druhá. Tak, osvětleno. Tak, spawner osvětlený, takže kdyby nám stačilo zabít ten tohodle. A zase jsme o krok dál, ještě tohodle. Ježiši Maria, jak to je obrovský. No pořádně. Chci mít jistotu totiž, že se tu nic nezrodí, že jo. Tak tady je nějaká česta, dvě mlíka, no tak to se nám asi hodí, když nevím úplně k čemu, třeba teď, jako. Jo, to se nám docela vyplatilo tohle. Tak jo, tak tady. Tady. Já mám ještě takový menší pocit, že nahoře jsme to trošku, nebo neprošli úplně celý. Že tady jsme nebyli ještě. Jo, aha, a tady, jo, vede to někam. A, hele, zapalovač, k čemu asi bude? No, to nevím, ale každopádně se nám určitě bude hodit. Ještě máme ten luk vlastně, ano, to úplně zapomněl. Tak, tohle to sníme, no, to je jedno, no, to je docela nadost, ale tak to je jedno. Tak, teďka bych navrhoval to rychle tady vběhnout. Osvětlit to, co to jde. Tak, jedna, druhá, třetí. Jejda. Kolik jich tam je, panebože. Ne, to jsou tyhle sty. Proto máme to mlíko. Aha, už mi to došlo všechno. Jo, tamhle je vlna, skvělý. Tak tohle z toho můžeme zkusit sestřelit. Jo, no tak ještě, že máme ten luk, jo. Je, aha, on, no tak snad nechcípnu teď, ne. No, už jsem myslel, že chcípnu normálně. Tak jo, tak snad jsme to tady prošli všechno, takže můžeme vzít vlnu.
Tak, tady máme nějaký žebříky, to asi bude, aby jsme se dostali ven nahoře. No a vlastně máme další monument hotový, nebo další vlnu do monumentu. Jsme docela dobrý, to. Tak, a kudy ven? Tudy. Ale tady je čestný. Ty snad nechcípnu teď. Ty jo, už se mám chcípnu. Tak, tady to je v pohodě, co bylo tady vůbec? Nějaká česta, nic ní. Tak, ještě vezmeme tuhle tu pavučinu a vystavíme se, nebo ještě tuhle teda. A lezeme nahoru. Jasně, proč si z toho prostě neudělat, co nejtěžší to jde. Tak, jsme tady, sakra, rychle do postavy, snad nás to nechá spát. Jo, uf. O. Jako fakt. Musíme tu zůstanou takový ty důležité věci. Máme aspoň jednu, tak my jsme bez té vlny, že jo? Tak počka, tak. Ne. Tak počkej. Tak. Tak. Tak my nemáme postel, vlastně, čím jsme to úplně, no, vlastně prohráli svým způsobem. Ani vlnu nemáme, takže teď nevím, co budu dělat. Tady se to nikde nezachytilo asi. Sakra. Tak to je špatný tohle. Tak si asi budeme muset givnout, takže give symbol. A teďka nevím, jaký to je číslo, zkusím napsat red, ale to asi nejde. Tak jednička je, tak to rovnou budeme vyhazovat. Tak dvojka, čekat, proč to dělá tohle? Tak, jo. My to ale nepotřebujeme dvakrát, takže jednou. Tak dvojka, ne, trojka. Ne, já myslím, že to je někde ze začátku. To, tak to teď máme jednodušší, jako opravdu asi to si givnout normálně, nebo dát si game mod a vzít si to. Ty vole, tak co jsem si domyslel? Ne, 10, ne, 11, ne, no tak já to si děláte srandu. 12, ne, 13, ne, cože? 14, no konečně ji máme. Doufám, že byla ta červená, si to moc nepamatuju, tak Red Wool. Tak jo, tak máme další vlnu vlastně doplněnou. Tak, co bychom k tomu mohli dodat, no. A já se pouštět do dalšího, a ne. Začneme s novým dílem, tak jo. Takže, já doufám, že se vám moje video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte samozřejmě ohodnotit lajkem, palcem nahoru, logicky teda. A v nejlepším případě vlastně odběrem, takže já se s váma, nebo já se loučím s váma a tady to stopnem a u dalšího dílu čau čau.